Jak byste nám představil carving? Co carving obnáší? Pokud to někdo řekne v gastronomii, tak si asi téměř všichni představí, že to je vyřezávaná zelenina nebo ovoce. Máme samozřejmě carvingy do ledu, do tuku, do čokolády, případně do jiných materiálů, ale i na světových kuchařských soutěžích toho carvingu ze zeleniny a ovoce bylo hodně, proto z toho vznikla vlastně samostatná disciplína a na posledních dvou olympiádách už carving byl úplně oddělený. Bylo tam asi 100 řezbářů vlastně z celého světa. Teď řezalo. A když bych chtěla s carvingem začít, tak co si musím obstarat, kde mě to naučí a budu potřebovat hodně trpělivosti k tomu? Tak někdo teď říká, že stačí prostě knížka. Hodně lidí samozřejmě vyhledává postupy na internetu, ale já teda doporučuji tu cestu přes kurzy. Teď si nechci dělat úplně propagaci na svoje kurzy, ale vlastně tím, že to dělám 20 let a vlastně vidím to, jak to probíhá, že vlastně jak vysvětlíme, ukážeme chyby, ukážeme vlastně, jak to má být samozřejmě, ale potom chodíme a opravujeme zároveň ruce velmi často, takže na začátku si vždycky řekneme, jak správně chytnout nůž, dlátko, kam třeba položit tu surovinu, protože všechny tyhle detaily potom rozhodují. A tohle vlastně ani ten internet, ani ty knížky vám nenahradí. Je to dobrá pomůcka, ale potom ten základ, to dobré nastartování je fakt opravdu díky těm kurzům a důkazem toho jsou třeba naši mladí řezbáři, kteří začínali právě na těch základních kurzech, pokračovacích kurzech a teď nám dokonce ti nejúspěšnější vedou zase ty kurzy pro pokročilé. Potom samozřejmě potřebujete nějaké speciální nářadí, tam hlavně tajský nůž a několik látek určitě pro ty začátečníky se hodí a potom dobrou zeleninu a ovoce. A když jste se bavil o svých svěřencích, mohl byste vypíchnout jejich největší úspěchy? Tak asi úplně ty největší úspěchy jsou z poslední světové kuchařské olympiády, kde několik našich zástupců získalo medaily a vlastně Eliška Vostalová a Vojta Petržela získali v kompozicích zlaté medaile za kompozice, dostali se do 10 nejlepších, do top 10 ze 100 řezbářů z celého světa, postoupili oba dva do finále, kde velmi dobře reprezentovali a Vojta Petržela dokonce na poslední světové výstavě Culinary World Cup v live carvingu vyhrál absolutně nad celým světem. Těch lidí, kteří uspěli od roku 2004, je samozřejmě velká řádka.